Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a všechny příznivce středověké strategie Manor Lords. Vítám vás u 14. dílu mé snahy vybudovat funkční středověkou vesnici. No a my jsme minule už udělali zase nějaké další pokroky. Tady hledám, postavili jsme minule hostinec, hospůdku. Momentálně zde nikdo není, vypadá, že asi došlo pivo. Uvidíme, zkontrolujeme. Pak jsme také už udělali něco pro to, aby jsme mohli v budoucnu opět těžit dřevo. To znamená, tady jsme vystavěli lesnickou chýši a lidé z ní by měli sázet nové stromy. Já doufám, že tomu tak bude. Můžeme mrknout, Dorota sází, tak ta zrovna někam jde. Co dic? Taky. Oni někam jdou, mají sázet, tak uvidíme. Tady jde pro vodu, doufám, že zase něco nehoří. Možná jde pro vodu z důvodu, že bude zalívat už nějaký zasazený strom a jde až sem ke včelínům. Tak to bychom možná měli napravit. To znamená, já jim tady ještě vybuduji studnu, protože pokud oni potřebují chodit pro vodu, tak je nesmysl, aby chodili tak daleko. Tak se podíváme, co se týká výstavby. Překrytí podzemní voda. Tak tady bychom jim mohli udělat studnu. A teď kde? Já bych jim ji dal sem. To není tak daleko. Nebo sem. Kde je to blíž? A ono je to asi jedno. Já jim to dám sem, tu studnu. Tak. Prioritu. Nejvyšší dřevo to bude potřebovat a napojení na cestu máme automaticky se stavbou. No a teďka už doufám, že jim to půjde lépe. Já úplně nevím, kde a jak mám vyzjistit, jestli teda sázejí ty stromy nebo ne. No, nevadí, nějakým způsobem na to snad postupně přijdu. Budu věřit, že tedy dělají, co mají. No a mrkneme, půjdeme zpátky do vesnice a mrkneme teda na to, jak je to s tím pivem. Chybí nám minus 6 piva. No, nějak moc pijou vesničani. Pojďme se rychle podívat. Tady máme pivovarníka. Jestli půjde povýšit nabídka krčmy. No. To jsem asi prošvih, protože oni to pivo, co jsme měli, tak stihli vypít a tím pádem já nemůžu povýšit ty domy na tu třetí úroveň. No, nevadí. Musíme se tedy opravdu zaměřit na ječmen, slad a další pivo. Já bych možná i z hlediska toho, kolik mám peněz, mohl začít nějaké to pivo dovážet. Uvidíme. V prvé řadě se půjdu teďka podívat na políčko, na statek, jak to vypadá. Tak, sklizeň ještě není a máme září, to znamená, sklizeň podle všeho bude v říjnu. No, takže než bude ten říjen, tak já se zkusím teda mrknout, jestli bychom teda nemohli nějaké to pivo přímo dovážet. Obchodní stanice. A můžeme dovážet přímo pivo? Můžeme dovážet pivo. 18. Kolik máme? My máme 259. Pojďme na to. Potřebuje stezku. Vytvoříme stezku. Založit obchodní stezku. Tak. Je, já to založil. Já jsem založil na boty obchodní stezku. Dá se to zrušit? Už asi ne, no. Ajajaj, tak nic, tak volný obchod. Necháme zakázaný, já jsem prostě blbě kliknul. Mě zajímalo, kolik mi to sebralo. Ty jo, a celkem hodně. Já to zkusím, půjde to znovu načíst. My jsme stejně nic ještě neudělali. To byla první věc, že?
Když stavil jsem studnu. Stavil jsem studnu, dobře, studnu můžeme postavit, takže chviličku, já to zkusím znovu načíst. Tak, přátelé, já jsem teda zpátky, takzvaně jsem se vrátil v čase. Tak, půjdu udělat to, co jsem udělal předtím, to znamená, děláme tu studnu. Tak, a výstavba, podzemní voda. A já tu studnu dělal někde tady, že? Tak. Priorita nejvyšší. A jeďte. A já se vrátím zpátky do vesnice. A ještě než založíme tu stezku, tak neslyším, jestli dřevolupci kácí dřevo, takže já jenom ještě se podívám a zkusíme jim opět přiřadit nějakou oblast. Tohle je taky ještě naše. Op, to už se moc. 7 dřeva, tak. Makejte tady. Máme dřeva dost. No a pojďme zpátky teda do té obchodní stanice. Já už si musím teďka dát pozor, abych správně zmáčknul to, co potřebuji. Tak, potřebuje pivo. Pivo, obchodní stezka. No vidíte, 144 stojí obchodní stezka. To je teda pořádné, ale založíme, protože já i když sklidím ječmen, tak než se udělá slad a než se bude vyrábět pivo, tak to potrvá. Takže dáme dovoz. A dáme dovoz. Já si myslím, že dám dovoz, takže nemusím tady řešit nějaký přebytek, protože ten se podle mě řeší právě v tom volném obchodu. Dokud nedosáhneš požadovaného přebytku, obchodovat do té doby. A dovoz by mělo znamenat, že dováží pořád. Aspoň tak to chápu, no. Dobře. Dejme 12 jednotek, uvidíme, vyzkoušíme, uvidíme, jak to funguje. Nebo když dáme 10 jednotek, je to 180 stříbrňáků. Něco mezi tím vyděláme, já myslím, že jo. Uvidíme, jsem na to zvědavý, jestli to bude fungovat tak, jak si myslím. No a pivovarník Holt, ten zatím nemá z čeho. Já se chci ještě podívat do té naší hospůdky a teď jsem se tady úplně ztratil, tak počkejte, kostel. Tak, tady máme hostinec a tady by to někde mělo být vidět. Asi by muselo být ve skladě to pivo, jestli to správně chápu. Ještě podíváme tady. No, pivo, ano, minus 2. Jo, takže je to tak, jak si myslím, dokud nebude mít pivo, nabídka krčmy vlastně nefunguje a tím pádem nejsme schopni se posunout na tu třetí úroveň. Každopádně, já teďka zrychlím čas, protože my se potřebujeme dostat ze srpna do září, případně do října, aby jsme začali sklízet ten ječmen. Na to jsem hodně zvědavý, protože to budeme vlastně tady v tom našem regionu, v té naší vesničce sklízet poprvé. Podíváme se, jak jsme na tom. Už se k tomu blížíme. No a já ještě vlastně musím se podívat na ty naše dřevorubce, protože to jsme dělali, myslím, ještě před tím načtením. Takže dřevorubecký. Pokročilé a pracovní oblast a 7 jednotek dřeva. Dokonce jenom 2, tady takhle to dáme. Tak, necháme teda dřevo, jak jsme na to? Jídlo máme na 3 měsíce, palivo 11 měsíců. Palivo máme. Jídlo ještě mám plán řešit, ale potřebuji být na
té třetí úrovni, protože chci přiřadit vývojový bod k něčemu, co by nám mohlo pomoct. Oh, to byl pořádný blesk. Doufám, že nám zase nezačne něco hořet. Potřebuji vývojový bod, který bych přiřadil k tomu vozíku, od kterého si slibuji, že by nám mohl zajistit další přísun potravy. A tady už to vypadá, že už se sklízí. Ano, 31 sklízeň. Volné rodiny mám, takže statek, ještě přidáme dvě rodiny. Já teď vlastně kromě té studny tak nic nestavím, dám ještě jednu. Ať je jich tady co nejvíc a ať sklízí tedy ječmen. Jediné, co přemýšlím, když oni ten ječmen takhle tady krásně sklízejí, kam oni ho dávají? Kam ho vozí? Já jsem tu udělal sípku, jenomže v té sípce upřímně jsem nenašel. Jo, tady je pšenice, žito, tady vůbec ječmen není. A možná je blbost, aby mi sem vozili jídlo. No pivo už vůbec sem nevozte. No uvidíme, možná ta sípka je tu k ničemu, protože... Protože já myslím, že oni do ní budou vozit ten ječmen. Možná, že když mám teda sladovnu postavenou, tak je možné, že oni to vozí přímo do té sladovny. Podívejte, jak jim to krásně jde. Možná tady... Albrecht, podíváme se na Albrechta, kam to vlastně vozí. Albrecht přepravuje. Aha, počkej, Albrecht už tady válí sud. Ten už válí pivo, ne? Bych tak jako řekl, no, nepřepravuje určitě. Ječmen do sladu, ten už valí pivo. Kolik tady máme těch Albrechtů? Seš kdo? Ty seš taky Albrecht. Přepravu ječmen, toho potřebuju, tohoto Albrechta. Jak to je, jsou tady dva Albrechtové? Je. Yeah. Tak počkej, ten Albrecht bude asi... Tenhle bude asi... Ne ze sípky, to byl ten předešlý. Tenhle bude z farmy. A já se chci podívat, kam on veze ten ječmen. Protože pokud oni ten ječmen vezou přímo z pole, pojďme si to klidně trošku zrychlit. Jeho popoženem. Pokud to z toho pole veze přímo do sladovny, tak pak OK, pak jsem s ním spokojený. Tak ukaž. O, ten se pořádně zrychlil. Do skladu, on to veze do skladu. Jo, ječmen, tady, už to tady vidím, takže opravdu do skladu. A teďka je otázka, jestli z toho skladu se to dostane k tomu pivovarníkovi. Pivovar. No a nabídka krčmi. Pořád to tu není. A co ten pivovarník? Má on teda dostatek... No to já tady neuvidím, že? Ukaž pivo. Ale máme 4 piva. Takže něco se děje. Ale pořád nemůžu posunout na další úroveň, protože pořád je to málo. Jakoby z hlediska toho, co oni v tom pivu požadují, tak mají málo, no. Tak uvidíme, jsem teda na to zvědavý. Krčma, pivo, jedno. Trochu by mě zajímalo, kolik vlastně oni toho piva teda potřebují, aby byli spokojení a aby toho měli dost, no. Nevím.
Pojďme kontrola, 82 máme spokojenost, 270 máme penízků, já ještě mrknu znovu na ten dovoz. Možná to pivo, co máme, tak je to pivo dovezené, to je taky možné. Že třeba tomu našemu pivovarníkovi to ještě trošku potrvá. Oni ten ječmen vozí i sem, no. Plně nevím, jak to teda funguje. Dobře. Vozme ještě pivo, peníze máme. Pak to stopneme. Tak, a co rodiny? 54 rodin, 76 příbytků, to je v pohodě. Tady nemusíme nic řešit, trh funguje. Tohle nám taky jede, jak má. Takže zkontrolujeme sklízeň, to už možná bude i po sklízni, ne, pořád ještě makaj. Ale myslím, že už toho moc nemají. Myslím, že už je sklízeno. Vypadá to tak. Příští rok, dá se to nějak druhý rok, zatím to nejde nastavit. Možná budou muset nejdřív teda provést nějakou orbu a podobně. Každopádně, jo, výborně, už i tady v té sípce mají pivo. Škoda, že, jo, přímo pivo, aha, to není ječmen. No to je podle mě to pivo, co dovážíme, akorát proč to takhle rozhazuje do různých sípek, to ještě budu muset taky zjistit, jak to je. Tak, kámen podle mě už neprodáváme, protože jsme na 50, to jsme na tom limitu, který jsme si nastavili. A co ty nové stromy? Ukaž, jak to tady s váma vypadá. Sází, Dorota, pojďme se mrknout na Dorotu. Kde je? Vidíte ji? Fritz? Jo, Dorota je doma. Dorota sází doma. Fritz ten jde něco dělat. Ten taky. Tomas taky. No, tak vypadá, že asi jo, že asi sází. Budu jí věřit. Mrkneme tady, jestli to nemáme nějakou důležitou zprávu. Studna dokončena, jasně, to znamená, pro vodu už byste to neměli mít daleko. Tady, podívejte, tady už šla lopata, takže tady už se zasadily nějaké stromy. Tak jo, tak tohle vypadá, že funguje. Tak to by mělo být OK. Doufám teda. Dobře. Pojďme zpátky do vesnice. Tak, co to pivo? Pořád není. Doufám, že z toho našeho ječmene vyrobíme toho piva dostatečné množství, protože zatím, ať se dívám na jakýkoliv dům, tak tam prostě to pivo není, no. Tak já nevím, tak hold počkáme, trošku zrychlíme možná čas. Já teď nepotřebuji víceméně nic dalšího řešit, protože volné domy mám. Možnosti, ano, já můžu tady povýšit baráky na další úroveň, ale úplně nemám potřebu to dělat. Nechápu, proč tenhle ten dům má pivo. Ale taky stejně nemá nabídku krčmy. No, uvidíme. Jsem teda na to zvědavý, jak to s tou krčmou dopadne, protože já jsem si myslel, že bude stačit sklidit ječmen, vyrobit pivo a budeme se moct posunout dál do další úrovně. No a zatím to tak nevypadá. Tak, hostina v hostinci sedí. Znatelně asi teda ne z těch domů, z kterých potřeb. Pojďme si teda provést nějakou jakože kontrolu, jak teda na tom jsme. Tady mi píše dvě piva. Kolik máme sladu? Ječmene máme 148. Kde uvidím slad? A sladu máme 0. Přitom máme 148 dílů ječmene, to znamená, nám vyloženě nefunguje, nám nefunguje sladovna.
nefunguje sladovna, takže to je ten problém. Takže jdeme do sladovny a jdeme se podívat, kdo se nám tam fláká, respektive co nemají, co by ode mě potřebovali. Já jsem ale vůl. Já tam nemám žádné rodiny a pak se můžu divit, že není slad, tak to byla chyba. Tak teď už to snad pojede, takže vidíte, to je přesně ono. Hlavně jsem ty rodiny dal kde možně, ale... Ha, tady ne. Dobře, tak chyba na mé straně. Tady už naleziště opět vyčerpáno. Mrkneme teda na sběrače. Mm-hmm. Můžeme dva ubrat, protože stánek má stejně jenom jeden. Co se týká lovců, lovce asi taky už můžeme. Jak to tu vypadá? No, 7 z 20. Takže lovce také ubereme. No, kde to bylo? Lovce ubereme, toho necháme, protože ten má stánek. Jídlo na 2 měsíce, to je špatný, to je špatný. 200, máme peněz dost, já budu muset asi dovést ještě nějaké jídlo, jak to tak vidím, no. Protože plán, který jsem měl, tak ten se zatím neuskuteční, poněvadž já se nemůžu dostat k dalšímu vývojovému bodu. A já nemám možnost jinde získat jídlo, jo. Tak pojďme na to. Které jídlo je nejlevnější? Aha, 12, 20, 12, 13. Já bych vzal to maso. Dovoz masa. Dovezte mi toho masa co nejvíc. Peníze teď máme. Stezku máme založenou. My už jsme jednou chtěli dovážet. Nebo nemáme. Nemáme založenou. Ale vypadá, že dovoz je možný i bez stezky. Tak, 120 jsme vydali a měli bychom mít maso, jestli tomu... Když ono, možná jsme... Ne, my jsme 120 přijali, aha. Něco prodali, jak to tak vypadá. Jídlo, jídlo, jídlo. Jídlo je tady. A už máme 10 jednotek masa, tak to už by mělo... to už by mělo vypadat lépe. A no, už máme na 3 měsíce. Takže tímhle to tak nějak trošku pořešíme na chvíli. No. A teď teda... Jak jsme na tom? Pořád krčma nemá dost. Přitom máme 18 jednotek, 17 jednotek piva, tak jak to, že pořád nemají splněnou krčmu? Já tomu úplně nerozumím. Máme tady 3 lidi, přepravují. A přesto... Pořád tyhle domy nemají splněno. Jo, jo, jo. No. Palivo, všechny rozmanitost. Taky tyhle baráky vzadu, ty jsou blbě postavený, ty aktuálně neřeším. Já potřebuji pořešit hlavně tady tyhle ty věci kolem toho náměstí. A to, co mi pořád vrtá hlavou, proč nemám pivo. Co ta sladovna? Lidi tam jsou, dělají už nějak ten slad. 3 jednotky sladu, no. Nic moc. Tak, máme co? Máme říjen. Já se půjdu podívat na to naše políčko na příští sezónu. Jestli už se tam s tím dá něco dělat. Jo, už probíhá orba. Kolik tady je těch rodin na tu orbu? Jo, to by měli zvládat. Dobře.
Já ještě potom uvažuji, že bych možná založil nějakou pastvinu a že bychom třeba mohli chovat i ovečky, ale nevím, jestli na to není potřeba nějaký vývojový bod, takže to ještě úplně teďka řešit nebudu. Tak, tady krásně teda zpracovávají půdu pro příští rok na ječmen, druhý rok. Ono to bude asi první rok, že zase mi to dá ten ječmen, jestli to správně chápu. Dobře, no. Co teda dál? A, výborně, pozor, máme nabídka krčmy, pivo. Honem, povyšujeme úroveň. Tak, paráda, takže nakonec se to podařilo. A máme upgradeované 3 domy a potřebujeme 3 domy, pokud si dobře pamatuju. Ano, 3 domy. Takže necháme makat. No a už konečně teda asi máme i dost piva. 12 jednotek, tak super, tak už by to mělo fungovat. Peněz máme pořád dost, tak já ten nákup ještě nechám, protože vypadá, že ta výroba nebude až tak úplně rychlá. Pojďme se podívat, jak to máme s rozmanitostí. Jej, to už je zase moc. Tak. Tak zpátky, to jsem se dostal trošku jinam, než jsem původně chtěl. Tržiště. Tak, já chci vidět na co nejvíc domů. Tak, tady je to v pohodě, co se týká paliva. Rozmanitost už je taky dobrá. Minimálně tady v těch nejbližších oblečení. No, oblečení tam jsme úplně perfektně. Výborně. Jo, takže tady je to OK, co ještě tady? Palivo, rozmanitost, oblečení. Tady tenhle perimetr taky v pořádku, čili tady já celkem nepotřebuji nic řešit. 56 rodin, 79 příbytků, tohle taky nepotřebuju. A co ještě naši dřevorubci? Stěhovat další rodina, jasně. Tak, půjdeme se mrknout, co přidělíme našim dřevorubcům. Tak něco tady. To je zajímavé, to píšenou 3 jednotky dřeva. Přitom mně to přijde, že tady toho je plno, jo? Co by mohli těžit. Dobře. No. Tady doufám, se nám zase nějaké zvířata narodí. S těma zvířatama je to blbý, já opravdu to maso budu muset nakupovat. No, tak jo, tak super. Tak hlavní úkol dnešního dne a dnešního videa povýšit na 3. úroveň 3 domy. Se nám podařila, já to ještě trochu zrychlím, jenom ať toho dosáhneme a přiřadíme si ten 3. vývojový bod, který mi také bude řešit jídlo. Když já ho, když teď to jídlo dovážím, tak možná nevím, možná ten vývojový bod nakonec dám do něčeho jiného. Uvidíme, každopádně tady se nám krásně staví domy na 3. úroveň, což je maximální možná úroveň v předběžném přístupu. A já jsem tedy zvědavý, jestli nám půjde pokračovat v tom sandboxu, jestli předběžný přístup to umožňuje. Podívejte, jak krásné to tady mají ty domy. Pravdě vidět, že je to zase jiná úroveň. Samozřejmě ševcovna, pivovarník, to jsou naše řemesla.
naší řemeslníci, kterým jsem chtěl ty domy pěkně takhle vylepšit. No a protože potřebujeme tři, tak jsme ještě povýšili teda jeden dům. Myslím, kde je, který jsme dávali na tu třetí úroveň ještě. Tady ten ševcovná, pivovar a tady tenhle držební dům. Tak krásně se to staví. Tak ještě počkáme, až se to dostaví. Co nám tady svítí? Jídlo, palivo, jídlo. No, s tím jídlem pořád bojujeme. Já ten vývojový bod dám na to jídlo, jestli je to tak, jak si myslím. Tak to si ještě počkáme. Možná ten díl bude trošičku delší. Blíží se zima, to je mi jasné. Ale chci počkat, až dostaneme ten vývojový bod, přiřadit si ho. A podívat se, jestli bude možné pokračovat ve hře dál. Opět nám přibyly nějaké penízky. Krása. Podíváme se, jak jsme na tom. Ano, už jí slad vyrábí ve sladovně, paráda. A piva máme 6 a úroveň osady se zvýšila. Tak, nový vývojový bod. Pojďme si ho přiřadit. Tak, a já ho chci přiřadit na tady. Cizí zásobovatele. Vozík s palivovým ne, ale vozík s jídlem. To mě zajímá. Permanentní prodejní stánek, který poskytuje pasivní příjem chleba. Dokud budeš mít dostatečně velké bohatství regionu, region neplatí poplatek za přepravu, vozík je umístěn na tržišti. Tak, pojďme do toho. To jsem chtěl tedy využít. A předpokládám, že to by mělo proběhnout teda nějak automaticky. Nevím, kam přesně na tržiště to bylo umístěno, ale vidíte, máme ho k dispozici. Předpokládám, že to není o tom, že budu nějakým způsobem já ten stánek někde stavět. Tak. No a teď podle mě jsme, jo, držební dům. A jak to, že my to nemáme? Jo, my ještě potřebujeme, jo, takhle, takže ono se to ještě přepočítává asi podle těch domů, které máme, takže přátelé, my ještě nekončíme. Ještě budou dát chvíli. Takže super, hra pokračuje, protože já potřebuju dostat na tu druhou úroveň ještě další 3 domy a dalších 7 domů na úroveň třetí v městečku. Městečko musí mít více těchto domů, no tak paráda, takže to máme ještě co dalšího dělat, takže v příštím díle to bude hlavní úkol. Povýšíme si nebo zapracujeme na tom, aby jsme měli o 3 držební domy na druhé úrovni víc a o 7 domů na třetí úrovni. No, to si ještě samozřejmě mákneme, ale já si myslím, že jsme udělali dobrý základ, máme to všechno rozběhnuté. Doufám, že i ten vývojový bod, který jsem dneska použil, nám pomůže k tomu, aby jsme měli dostatek jídla pro naše rodiny. A já jenom ještě rychle na závěr mrknu na pole. Paráda, protože vidíte, pole máme zorané, máme zase to a už nám roste. Už nám roste další ječmen do dalšího roku, takže paráda, já jsem spokojený, doufám, že nám taky funguje sadba nových stromů. Nevím, tady to prostě nikde člověk nevidí, jo, ale sází, takže kde se napít, dobrý, tak teď nevím, jestli do hospody nebo do studny. Zkusíme se mrknout, kam se jde napít, kaž. Tady se vyrábí kůže v koželužně. Jakože kam se jde napít, jako. Jako já si myslím, že jde do hospody. Normálně, legálně, on jde do hospody a podívejte tady, jak válí ty sudy, tak to je bomba. Paráda. Takže zásobování jde, no a tady po práci zasloužený odpočinek a nějaký ten půl litříček padne pro
Tomase. Takže Tomas si šel dát pivečko po práci. Ano, podívejte, tady už se zdraví s kamarády a jde si dát pivko. Tak budíš mu přáno, určitě zasadil dneska spoustu stromů, takže paráda, vidíte, že i tohle tady krásně funguje, prostě život ve středověku úplně úžasný. No a já vám děkuji za vaše zhlédnutí, za lajky, za komentáře. Budu rád, pokud dáte odběr, pokud ho ještě nemáte, a pozvu vás k příštímu dílu, kde budeme tedy pracovat na tom, aby jsme povýšili držební domy na další úrovně. Musíme hlídat to jídlo 2 měsíce, nic moc, a mezi tím se mrkneme třeba ještě na nějaký další vývoj a rozvoj naší vesnice. Takže ještě jednou moc vám díky za vaši přízeň a budu se těšit u příštího dílu zase. Ahoj!